A budou se muset tentokrát rodit, protože program je nabitý. Přesně tak, slibovali jsme, že se vejdeme do 10 minut, takže uděláme to takovým způsobem, že Zdeněk si vybere své hlavní body, já si vyberu své hlavní body a na ostatní nevěděme. A máme pro vás připravený takový souhrn toho nejdůležitějšího, takže to asi spíše přečteme a dáme prostor pro doptání se, aby těch 10 minut bylo dobře využitý. Cvičili jsme si takové číslo ve dvou. Takže to, čemu se teď věnujeme aktuálně, nejvíc je digitalizace úřadu, kde záležitosti jdou celkem, no mohlo by to jít rychleji, ale děje se toho hodně. Tak jednak tady máme nějaký rozvoj aplikace PIT Vítačka, to jste možná zaznamenali, kde teda máme už teda e-shop a je možný a nestál 400 milionů. Potom tady máme, tedy zahájili jsme, možná to říkat, fajn. Máme schválenou IT koncepci, dělá se na portálu Pražana, vypadá to, že bychom měli teda do 36. nějaký první výsledek. Zavádíme intenzivně Open Projekt, to je teda nástroj pro management projektů, kterým plánujeme potom publikovat návrhek, čemu bude vidět, na čem se aktuálně dělá, jak to daleko, kolik zbývá. Řešíme výběr pana ředitele INI, to je informatická infrastruktura, jeden z těch IT odborů na magistrátu. Teď zasedne komise, která to bude vybírat. Potom jsme řešili nějaké fuck-upy tady s těmi rodnými listy u Vítačky. Cílem je, aby na tom portále vlastně ten byl propojený s kdávenem, kde má vůbec žádné rodné listy, se nemuseli někam nosit. Potom nějaké další fuck-upy teda s tím přejmenováváním a tak dále. Cityvizor městských částí je další věc, kdy teda postupně nabíhají na městských částech ty cityvizory, takže jsou transparentnější finance. Potom se věnujeme teda Airbnb, dneska, co je za den, dneska čtvrtek. Takže to bylo asi včera, jsme vydali, včera. Jo, to taky, těch věcí k Airbnb se děje víc. Mám pocit, že dneska byla vydaná, ne, včera byla vydaná zpráva tisková, která byla v podstatě o tom, jak řešíme tu evropskou úroveň. Ta vyšla teda v těch 27 městech najednou, které se připojily k evropské iniciativě. Paralelně k tomu řeší Marmarová národní úroveň, tam jsme si schválili nějaké jasné změny těch úprav zákonů, které by mělo proběhnout, tak vlastně teďka preobjíme poslance. Tak to je asi z těch velkých věcí. No a potom normální prostě panika z koronaviry, mariánský svou, to jste možná zaznamenali, nebudu nic nějak rozpatlávat. Schválil memorandum na nádraží Žižkov. To je asi tak za mě teďka všechno. Pokud jde o ten koronavirus, tak máme v Praze první oběť koronaviru a její konference ICGI, kterou jsme byli nuceni přesunout na říjen. Protože s mezinárodním publikem 450 delegátů z asi 80 zemí světa by nás patrně Bezpečnostní rada státu poslala do té bubíka. A ještě v oblasti inovací zahájili jsme minulý pátek v kempu, myslím si velmi úspěšně pražský inovační maraton. Děkuju všem, kteří se do toho zapojili, jak už jako mentoři nebo jako soutěžící. A připravujeme, přátelé, další velký projekt iniciativy, která má za cíl v podobě jakéhosi klastru podpořit rozvoj výzkum v oblasti biotechnologií v Praze. Tak a teďka přečtu ty ostatní věci, které ještě nedozněly. Za oblast ochrany životního prostředí chystá se tvorba implementačního plánu adaptační strategie na následující 4 roky. Chystá se PilotCon komunitní zahrad. O světovém důvody už jste tady slyšeli. Potom ještě důležitá příprava květnatých pásů i Olčana nás teďka v úterý na jednání zastupitelského klubu a apelovala, abychom se více starali o květináče, to znamená budou květináče, ale v jiné podobě než té neslavné z Prahy 5. Potom za oblast sociální péče je tady příprava koncepce paliativní péče pro hlavní město do roku 2025. Pokračují vyjednávání s Prahou 1 o nemocnici na Františku. Na to se určitě doptáte, předpokládám. Včera, to už tady možná taky zaznělo, byla na návštěvě u Křečka v Brně společně s Olinkou. A ano, na magistrátu pozor, testujeme dámské hygienické potřeby na WC. A to nesouvisí skoro na věc. Primátor je předřena všechny potřeby zdarma. Tak nevím, jestli ještě ženy mají nějaké jiné potřeby, o kterých nevím. Tak a asi další důležitá věc, pokračují spory o Muzeum paměti 20. století. Tady to máme aktuální informace, takže potom, pokud by vás to zajímalo,
zavoláme si sem kolegy, asi nejspíš Martina. A důležitá otázka v oblasti dopravy je připravovaná rekonstrukce Barandovského mostu, o tom už jste asi slyšeli. Důležitá věc je to, že se Barandovský most nezavře úplně, ale vždycky budou v každém směru zachovány dva průjezdné pruhy. To znamená, tam, kde třeba dneska v současnosti, včetně připojovacích nebo sjízdných pruhů, jsou čtyři pruhy, tak vždycky budou zachovány minimálně dva. Určitě to té Praze způsobí velké dopravní komplikace, ale možná, že je to právě ta správná příležitost, jak zase trošku více podpořit MHD, aby více lidí využívalo tyhle ty pro ně zatím neznámé alternativní způsoby dopravy. Pokud jde o kontakt s veřejností, je tady důležitá informace, že se rozjela kancelář pro kontakt s veřejností, kde lidé mohou podávat podněty a stížnosti. Zvažujeme a připravujeme i spolupráci se Simonou Bartou ze zastupitelský klub právě proto, aby byla ta stránka komunikace s veřejností ještě více posílena. Budeme také poradní pražským architektům urbanistům s přesahem do krajského expertního týmu pro územní rozvoj, dopravy, školství, sociální a životní prostředí. A ještě taková jedna perlička, proběhlo setkání v lokalitě Trojmezí nad záchranou původního biotopu. Takže kdo jste z desítky, případně z těch okolních městských částí, tak Trojmezí určitě ještě není pohřbena pod tlakem developerů. A zde nech mě ještě doplnit, jestli jsem něco už zapomněl. Já tady mám ještě teda tři věci, co jsme udělali. Jednak teda jsme se bavili, začali bavit o tom, že je nutné něco začít dělat s nádražím Vyšehrad, a to i tak, že vyvlastnit, protože že nenajdeme společnou řeč s vlastníkem. To teda přišlo přibližně ve stejné době jako Požička Gate, takže to mělo velký úspěch. Potom další věc, co tak jsme panu premiérovi poradili, jak se levně dostat do Středočeského kraje, do Benešova, teda nevím si, je za 81, dokonce ani za 68, ale měl bych to za pětku, protože to má gratis a pět nižších pásem do Benešova, jako s jeho vlastní slevou za desetikačku, což myslím si určitě ho potěší, když tam bude chtít jezdit častěji. No a konečně jsme přejmenovali náměstí Borisa Němcova a promenádu Anny Politkovské, čím jsme určitě udělali radost mnoha lidem ruské národnosti, ať už žijící v Praze nebo v Rusku. Tak děkuji Zdeňkovi a protože nám ještě zbývají krásné tři minuty, tak my rozhodně nevyužijeme celé tři minuty, ale pouze jednu a dáme prostor na dva rychlé dotazy, pokud takové budou. Pavel Lazarský, tady jsem slyšet, nevadí. Praha je jedna, helejte, jestli... Zase to vypadlo, já jsem se taky vypadl. Aha, tak ne, jenom otaz, jestli je nějaký posun ohledně, jestli tady dáváme Masaryčka. Už jsem to zjistil, jako ripovat na kopice. Je tam posun. Vítli vám dosek ujistky. Já jsem za mnou konvici. Proč si myslíš, že to bylo vypnutý? Tak slyšte, tak máme dva problémy na jedničce. Masaryčku Penta aktuálně a nečinnost nočního starosty. Budete to nějakým způsobem, zkusíte to nějak řešit? Masaryčku jsme řešili vlastně ze Vášových a to právě měl dostat připomínky. Jo, takže jo. Noční starosta, slyším o tom teďka prvně, to znamená nějak... Zeptáme se ho zjištěna. Ty Masaryce, já jsem Jirka Gebel, jo. Ty Masaryce tady visí tamhle na drátě petice ministru kultury, aby zastavil Masaryčku, protože může odvolat rozhodnutí magistrátních památkářů. On sám tímto způsobem hovořil na jednom setkání a ta petice má dneska asi 500 podpisů, my by se potřeba aspoň 1000. Kdyby se to vzali Piráti za svý, bylo by to dobře, protože je to katastrofa tisíciletí, když se postaví Masaryčka tím způsobem, jak to navazla Penta, tak to bude opravdu postura, která nakonec přijde na tuhle tu administrativu, který se to schválilo. Takže to je všechno, co chci říct.
Já tak petici za ní děkujeme, bereme na vědomí. Já s dovolením už to teďka nebudu protahovat, ale jsme určitě připraveni se o tom pobavit dál. A nyní bych poprosil na scénu Lukáše Wagenknechta, který dneska bude mít, pokud možná velmi krátký report za Senát a tyhle tři jedné ke vyvolání. Tak Lukáši, pojď a děkuji všem ze zastupitelského klubu. Díky, já to budu rychlý, já mám dvě části, že v Senátu potom volby, protože se předseda vládního výboru tak pan Jakubu začne to, co bude následovat. Tak jenom k tomu Senátu, já velice krátce, my jsme měli pouze jednu schůzi, tam se týkala volby nového předsedy Senátu, asi už víte, že to je pan Vystrčil. No, jednak jsem byl se tak úplně nevolil, ale v konečné fázi jakoby, není to špatný řešení, mám s ním kvalitní vztahy, je to docela čerpěný komunikativní a i s tou ODS se na to docela dobře domluvit, takže nakonec jsem spokojený, mám s tou velkou radost, že to tak dopadlo. Vždycky může být hůř. Potom jako teďka aktuální schůzi, která nás čeká, já navážu na kolegy ze sněmovny, jenom velice krátce řeknu dvě poslední věci, které za mě jsou asi hodně citlivé. První je bude novela zákona, který se mění daňový řád. Asi jste zaregistrovali, že paní ministerně potřebuje furt peníze, všechno dražuje. Je tam mnoho i dobrých věcí, jedna, která se mně osobně třeba nelíbí, a nejenom mě, je prodloužení lhuty v rámci nadměrného odpočtu DPH po dalších 15 dnů. My víme, že to je špatně, nevíme, jak budeme hlasovat nakonec, ale už je domluvené to, že pokud by to prošlo a bylo přehlasováno, tak senátoři podají, primárně to je Tomáš Goláň, to připodepíšu, ústavní stížnost na tento část toho zákona. To znamená, že pro nás je stát nemůžet peníze daňových poplatníků při těch odpočtech a zadržovat to DPH, mít cash flow, které vlastně tím sanuje vlastní cash flow státu a používá ho na úkor těch podnikatelů. Druhá věc, která také nás čeká, bude asi zásadní, taky tady padla, je to novela ústavy v souvislosti s zákonem o nejvyšší kontrolní radě. Takže je to velké téma i pirátské, já to budu zpravodovat u nás Senátu, takže se na tom těším. To je to velká challenge, určitě v Senátu. Tady malinko teda zareaguju, a není to asi na piráty, ale ta stimulová není moc přísná vůči Senátu, takže tam bude nějaké pinkání toho zákona tam a zpátky. My se to nějak doladí. Jsou tam dvě věci, které budou v debatě, já je navrhovat nebudu, ale první bude určitě požadavek senátorů na prodloužení 60 dnů na projednání zákonů. A druhá věc, která bude v debatě, aby ten zákon byl takzvaně na úrovni volebních zákonů. To znamená, že pokud by to tak bylo, tak sněmovna nemůže se nám přehlasovat. Při potom tom standardním zákoně o NKO, který bude prováděcí, je pro detail toho, jak to NKO má fungovat, tak by to bylo v nějaké zájemné shodě, ale to bude nějaká debata. Tak to jenom k zákonu, je mnohem nic málo času, půjdu dál. Pak zmíním tři kauzy. Vlastně už bude, budu krátký. První kauza byl pan Kellner, taky to tady padlo. Nechci tady se vytahovat, ale nějaké zásluhy máme i my. Já a Honza Lipovský jsme oslovili americký kongres s žádostí, aby prošetřili prodej televize Nova v kontextu tady věcí ohledně útoků společnosti HomeKredit, které proběhly na konci minulého roku. Bylo to trochu zábavné. Největší výzva byla se na mailové adrese na kongres vedené senátory. Nejsou, takže jsme 14 dnů bojovali, odešlo to. Teďka už to jede i kauza tam, ale budu v tom pokračovat dál. Já myslím, že je potřeba ještě trošit na úrovni Evropského parlamentu, což řeší Mikuláš Peksa a potom na úrovni národních regulátorů a tam taky budu nějakou formu intervenovat. Nechci, abychom tady měli firmu, která má závislost na Číně, která ji může zneužívat ve veřejném prostoru v rámci médií. Druhá věc, která proběhla, taky byla hodně médií, a to byl pan Babiš. Já to tématicky nechci se k němu vracet, ale bohužel to nějak dopadne. Asi se zaregistroval, že pan Babiš na seznam zprávě CZ vyšlo, že jsou dokumenty zdokumentované, jak zneužívá administrativu ve prospěch holdingu, společnosti DESA, tak jsou to nějakou formou zvedli, řešíme to dál. A zároveň u nás byla i Evropská kontrolní komise z parlamentu, která řešila právě řezáme pan Babiše. Potom je pan Babiš zeptal na internetu, jestli jste koukali a řekli, že tam jsou psychopati, nebo ne. Pardon, to jsem vlastně zráci a jedna paní, která tomu nerozumí. Takže jenom tak, jako by, že to probíhalo, taky jsme u toho byli. Tak, to je velice krátce zase rád, nic nebudu tady zatěžovat. A velice krátce už navážu na to téma, který už čekáte. Jenom krátký status update za volební výbor, který bych tady chtěl komunikovat. První věc, mám velkou radost, že máme relativně hodně kandidátů, děkuji vám za to. A druhou stranu budu malinko tady, musím se říct, Praha je poslední asi krajské sdružení, které to řeší. A jenom já to komunikuju už asi půl roku, je problém v tom, že my už s kandidáty ostatními, teď máme 13, dáme přípravu na kampaň. Vím tady Petr, že to bylo náročné, jakoby ta práce už probíhá, takže nám to malinko komplikuje celou tu koordinaci, ale jsem rád, že toho sám už teďka nějak během 3 týdnů řešíme. Díky za to. Co bych řekl, druhá věc, a to říkám zase pořád, abyste vnímali, já bych byl rád, bude tady výběr. Dneska tady bude grilování, pak budou volby a tak dále. Apeluji za vás za sebe, vnímejte, že Praha je pro nás vlajková loď. Máme tady primátora, máme tady příští rok velké volby. A
držím palce ve volbě všem vám, ale vybírejte fakt vítěze, toho, kdo má největší šanci vyhrát. Já jenom jako co bych chtěl říct, opravdu tohle budu zvažovat, jakoby tohle to už není o tom, jako jenom o této volbě, ale o té volbě i velké zároveň, která bude. Tak jenom to chci tady zmínit a budu moc rád, když beru toho nejlepšího, taky budu vybírat, ale fakt o tom myslete, opravdu vážně. Nevybíráme někoho, kdo to chce zkusit, ale kdo chce vyhrát. Tak na rovinu, to by bylo moc rád, abyste to vnímali. No a poslední věc, k těm volbám samotným, ten proces je trochu komplikovanější, jestli jsem koukal na fórum, tak tam probíhá rozprava k tomu, takže bude nějaká formální postup jiný, než bylo jiný voleb, před dvěma roky, by se hlasovalo jenom o všech kandidátech, v tuto chvíli budu kandidovat primárně o kandidátech na Piráci kandidáce, takže pak to bude tomu komentář, tak to nebudu předbíhat. Za mě všechno, jestli máte nějaký dotazy k tomu, já budu rád, protože se můžeme bavit, protože už tomu tématu pomalu přecházíme. Nejsou, takže nebudu udržovat. Díky. Pár druhých organizačních. Pozvu už rovnou všechny kandidáty, aby se usadili tady do pohovek. Dostanou prostor každý se představit, jelikož máme aktuálně, jestli se nebudu, 6 těch kandidátů, tak pokud jsou tu všichni, tak už je to poměrně hodně lidí, takže na představení dáme každému 2 minuty, já budu měřit časomíru. Míra se postará o support kandidátů a někde tady máme koordinátora některého, který bude pobíhat mezi vámi s mikrofonem. Já jsem zároveň připravil možnost pokládat otázky elektronicky přes aplikaci Slido, takže pokud sledujete stream, tak stream.go a hashtag pro tenhle NM je Ježíš, no a teď jsem zapomněl, že vyjete hashtag. Takže mi dejte vteřinku, já to musím najít. Grilování pomlčka senát pomlčka 2020. Takže pokud jste vzdáleně a chcete mít otázky takto, nebo se stíhnete to říct na mikrofon, tak můžete i přes tu aplikaci. Doufám, že bude fungovat a já budu schopen ty otázky tlumočit. Tak já se jenom ujistím, Honze říkal 6, vidím tady 5, jestli správně počítám, nikdo nechybí, všichni mají svého kandidáta. Žena zde není, ano. Jeden nám chybí. No, to se nedá nic dělat. Co se týče procesu volby, dneska si kandidáty ogrilujeme, momentálně běží, to ještě ověřím, až dokončíme tady grilování, tak vám povím, jestli prošel procedurální návrh na prodloužení rozpravy o týden, když jsem se koukal naposled, nebyl tam hlas proti, takže to vypadá, že budeme prodlužovat o týden, což znamená, že se můžou ještě objevit další kandidáti, kterémž to případě se pokusíme, nebo kandidátky. Takže se pokusíme v takovém případě ještě uspořádat dodatečné grilování, aby mohli být po grilování skutečně všichni. Potom proběhne hlasování. Jelikož v minulých předběhných senátních primárkách to dopadlo vždycky tak, že vyhrál člověk, který chtěl kandidovat přímo za Piráty, tak jsme vlastně nevěděli, že ten proces volby jsme neměli nastavený úplně správně. To, co je procedurálně správně, je nejprve hlasovat ty, kdo chtějí být kandidáty přímo za Piráty, a teprve pokud nikdo z nich neuspěje v té volbě, tak řešit ty, kteří chtějí kandidovat s podporou Pirátů. To znamená, že těch hlasování bude několik krátce za sebou, bude to trošičku administrativně náročnější. Samozřejmě vám k tomu pošleme informace a všude vyděsím skrz veškeré notifikace, vám to budeme posílat, tak abyste se tam dokázali orientovat, věděli jste, co se kdy volí. Obě ty hlasování mohou být i dvoukolová, pokud překoná tu hranici přijatelnosti víc kandidátů a samozřejmě volební obvody se musí řešit každý zvlášť, takže těch hlasování bude hodně, takže se trošku obrníte. Tak, tolik v proceduře, ještě jedna krátká vstupka, právě jsem se dozvěděl, že nám vypadává proud kvůli zásuvce, do které se někomu vylila voda. Pokud se vám taková věc stane, tak nám to prosím vás řekněte, jako pak neběháme, zoufale nehledáme. Jo? Nemusíte se za to stydět, my vás nebudeme být, když se vám stane nehoda, my vás budeme být zjistíme, že jste nám to neřekli. Tak, až tedy přidáme mikrofon kandidátům k první prezentaci, Jirka má nějakou technickou. Procedurálně k té volbě doptat, no. Jestli teda hlasuje celé krajské fórum o těch kandidátech, nebo jakoby... Dvě otázky k té proceduře. Jestli hlasuje celé krajské fórum o těch kandidátech, nebo nějaký subset na jako půdě místní sdružení Prahy 1, 7, 6, budete znát jeho vod, to je otázka, a druhá otázka, ověřit, jestli to opravdu tomu rozumím správně tak. My budeme teda kandidovat, hlasovat, víte, dva kandidáty, kteří
jsou za nějakou formu koalice, to znamená, že ti dva současní senátory nebudou obsahem té první volby a pouze pokud někdo neuspěje od nás, jako by si naš kandidátu, tak potom, až se bude hlasovat o té přítomných pánech senátorů. Otázka na odpověď na první otázku, hlasuje celé krajské sdružení, senátní volby vždycky rozhoduje krajské fórum bez ohledu na to, jak jsou postavené obvody. Odpověď na otázku číslo 2. Je to přesně tak, jak říkáš, volební řád tohle bohužel vyžaduje. A ano, asi bychom se měli nejlépe pobavit o tom, že bychom ho třeba aktualizovali, aby jsme to za dva roky neřešili zase. Že jsme někdo v tom prvním kole, tak tam jde za nás a na senátory třeba žádné podporu vůbec nedojde. Tak. No, samozřejmě nemusíme čekat ani ty dva roky, pokud budeme dostatečně chvíli. Ale pozor, já jsem řekl, že za dva roky jsou volby, ne, že budeme dva roky čekat, než se to ten volební řád, to by bylo hodně špatné. Tak ne, že by se nám už takový věci dřív nestaly, ale bylo by fajn to tentokrát udělat trochu dřív. Já bych se to velmi přemlouval. Poprosím Michala jako časopsa, aby nastavil dvě minuty, vidím, že už je připravený, můžeš to zase obnovit. A než předám mikrofon prvnímu z uchazečů, prvnímu z kandidátů, tak informace, které by v tom vašem představení určitě měly zaznít, je, za jaký obvod chcete kandidovat, jestli jste čistě pirátský nebo koaliční kandidát, pokud jste koaliční kandidát, tak jaké další strany vám už do té chvíle vyjádřily podporu a jinak je to na vás. Teď říkal jsi i obvod? Obvod jsem říkal. Obvod jsem říkal, děkuji. Případně kolik od nás chcete peněz, ne? Já si snad. Dobrý večer, dvě minuty jsou málo, tak já jsem dneska dal na fórum nějaký svůj text, kde se představuji a říkám, co by měly být mý hlavní témata. Tak to zkusím s toho dát nějaký stručný výtah. Jsem teda za obvod 27, což je velmi zajímavý obvod. Je to obvod Praha 1, 6, malinký kousek pětky, sedmička celá, Troja, Suchdol, Sedlec, Hradčaná tam jsou, Střešovice. Je to prostě velmi zajímavý obvod a já k němu mám jako hluboký vztah, takže pro mě je to velká výzva. Říkal jsem si, že vlastně není dobrý v tom nechat tady současného pana senátora samotného, že přece jenom jsme Piráti a myslím, že jsme se mohli taky trošku pochlapit, takže jsem tu podal na hozenou rukavici zvednul a řekl jsem si, že má cenu se pustit prostě do té diskuze a do té kandidatury. A teďko asi tam už jim 47 vteřin zbývá. Takže ty hlavní témata, vy asi všichni víte, nebo se to dočtete v týmní řeči, že já jsem architekt, urbanista, publicista, dělám 15 let v podstatě díky tomu, že jsem začal o tom psát, o tom územním rozvoji, tak dělám 15 let tu osvětu odborně publicistickou, která mě přitáhla mezi aktivisty, a takže jsem velký přítel v současné době s klubem za Starou Prahu, s Artikou, s Automatem, pravidelně se scházíme, komunikujeme spolu a vyplývají z toho silná témata. Jedno je třeba Suchdol, Pražský okruh, do poslanecké sněmovny chodím radit nebo jako expert na stavební zákon. Obrovský téma, najvíc se máme Airbnb, to je nezapomenutelný. A Masarička, to je měla srdcovka. A jak se jmenuješ? A na se Tomáš ví. Děkujeme Tomášovi. Poprosím se mikrofonu Robertu Velékovi. Dobrý den, Piráti. Já jsem přijmul nominaci nebo výzvu od předsedy místního sdružení Prahy 2 Jaroslava Němce, který se rozhodl mě nominovat. Já děkuji za podporu na fóru a přijímám tuto výzvu. Je mi 42 let, jsem narozen na Praze 6, žijící na Praze 7 několik let ve Verkově ulici. Bydlím posledních 20 let na Praze 2. Kde teda jsem členem místního sdružení pirátského, kde jsme v zastupitelstvu a kde já mám funkci předsedy kontrolního výboru, mám nebo jsem členem komise bezpečnosti, komise výchovy a vzdělávání. Témata, které jsem zmínil, mě zajímají, díky tomu jsem vlastně i v komisi hlavního města Prahy pro protidrogovou politiku
a nějakou vlastně záhadou jsem vlastně i členem KETu bezpečnosti, takže trošku průnik do politiky komunální a celostátní mám, protože vlastně se spolupracuji s poslaneckou sněmovnou na přípravě reformy drogové politiky, především s panem poslancem Vymazalem a s panem poslancem Holomčíkem. Z toho vyplývá, že vlastně mým nejzásadnějším tématem je právě reforma drogové politiky, především konopné politiky, a z toho vyplývající navazující témata, to znamená využitelnost této rostliny v rámci obnovy venkova, v rámci podpory průmyslu, v rámci sociální politiky, zdravotní, kdy samozřejmě mě zajímá především prevence a ochrana zdraví jednotlivce i veřejnosti. S tou reformou je samozřejmě úzce spjata i svoboda jednotlivce a to jsou tématy, kterým se hodlám zabývat. Děkuji. Děkuji Robertovi za šťastný dodržení časového limitu a vítáme se na jméno celý se neřekl, pardon. Robert Veverka, já měl pocit, že ano, Veverka. Pokračujem, prosím. Máte slovo. Václav Hampl. Tím začnu. Já jsem současný senátor v obvodě, který za existenci senátu ještě nikdy neměl žádného senátora po druhý. A moje ambice je zkusit tohle prolomit. Začnu trapným klišé, čestně to uznávám, ale nedá mi to. Já strašně rád plavidla, jo? Takže na Pirátském fóru to říkám. Druhá věc, naprosto souhlasím s tématy primárně, řekněme, komunální. Problémy Prahy 1, Prahy 7, Suchdola, pokud jde o obchvat, Airbnb, Nová runway na Ruzyni, to jsou prostě jakoby naprosto zásadní témata. Kterým se prostě věnuju, snažím se v tom v rámci senátních pravomocí něco udělat, byť senátní pravomoci se do komunálních pravomocí moc nepromítají. Navíc v posledních 5,5 roku jsem předsedou Evropského výboru v Senátu a musím říct, že jsem za to velmi rád, protože já osobně vnímám to, že témata Evropské unie jsou pro Českou republiku úplně zásadní, klíčové a možná jedno z úplně nejhlavnějších témat politických současnosti, řekněme kromě klimatické krize a na té komunální úrovni možná ten obor turismus. To jsou věci, kterým se já nadále chci věnovat, pokud byste mě chtěli podpořit, budu opravdu si toho vážit. Já jsem jeden z těch kandidátů, kterých se týká to, že nejsem čistě pirátský, jsem usiluji o to dát dohromady koalici ad hoc a personám pro svoji volbu. A to nejen z důvodu, řekněme, utilitárních, že bych chtěl jako vyhrát. Nejdu, když jdu do voleb, tak je chci vyhrát, to rozhodně. Ale taky proto, že si myslím, že to je důležitá věc v současné politické situaci. Aby ty subjekty, které to myslí prostě z budoucnosti České republiky dobře, aby táhli zelen pro vás. Takže to bych rád ve své osobě prezentoval, čas mi dochází, takže zbytek na to. Ještě se doptám, pokud chcete doplnit tu informaci, kdo jsou ty další podporující subjekty, aby to zaznělo. Jednak jsem možná teda neřekl, že obvod 27, to znamená Praha 1, Praha 7, kousky Prahy 6, Prahy 2 a tak dále, Suchdol. A další podporující subjekty KDU, ČSL, Praha sobě, Zelení, SOS, Suchdol, že jsem možná někoho zapomněl, jich asi 6. A můžu se zeptat, kdo by byla nominující strana? Nominující strana, zatím jsem domluven, že by byla KDU ČSL. Tak moc krát děkujeme a poprosíme na dohromady. Dobrý den, takže David Smoljak jmenuji. Já jsem kandidoval loni za senátní obvod 24 a protože to byly doplňovací volby, tak mě to letos čeká znovu. A zase v obvodu 24, kde v Praze Vinoři dlouhodobě žiju a pracuju jako radní pro územní rozvoj a životní prostředí. V tom senátu, kam jsem se loni dostal, tam pracuju ve výboru pro vědu, vzdělání,
lidská práva, petice a ještě jedna věc mi vypadla. Ono je to ten název naprosto nezapamatovatelný, takový trošku sport umění peří. Ale je tam prakticky všechno, co mě zajímá, takže já jsem s tím spokojený. Těm tématům se věnuju s velkou chutí. A kromě tohohle výboru jsem ještě v Senátní komisi pro média. Ona se jmenuje Stálá komise pro sdělovací prostředky, což je naprosto příšerný název, ale je to mediální komise a to je vlastně, ta média jsou moje hlavní téma. Tomu se věnuju dlouhodobě, vlastně už asi 10 let. Neustále se marně snažím přimět poslance k tomu, aby změnili mediální legislativu tak, aby ta média veřejné služby, která mají ty politiky kontrolovat, tak skutečně ty politiky kontrolovalo a nebylo to, jako je to dosud, že ty politici kontrolují ta média veřejné služby. Je to prostě úplně naopak. A já už se několik let snažím ten parlament přimět k tomu, aby tenhle ten zákon změnil. Letos o tom jednám nejenom já, ale my v senáři, co jsme v senátní komisi pro média, o tom jednáme s volebním výborem. Zatím nám to úplně nehodili na hlavu, ale uvidíme, jak se to bude vyvíjet. 10 vteřin zbývá. Tak jenom dodám, že jsem vlastně loni, když jsem kandidoval do Senátu, tak jsem ve druhém kole dostal podporu Pirátů, Zelených a Topky. A i letos se od podporu těchto stran ucházím, proto jsem tady. Děkuji. Poslední uchazeč, poprosím, aby se nám také představil a mám také dvě minuty. Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se David Pavla, kandiduji ve volebním obvodu číslo 24, to znamená Praha 9. Co se mě týče, jsem kandidátem sociální demokracie a ucházím se tady u vás o podporu v senátních volbách. Co se týče mých zkušeností, pracoval jsem v Radě pro rozhlasové a televizní vysílání jako analytik televizního vysílání. 7 let jsem působil na Úřadu pro ochranu osobních údajů, na tiskovém oddělení, částečně poslední 3 roky jako vedoucí tiskového oddělení a tiskový mluvčí. Z toho vyplývají moje snahy v rámci senátních voleb zapojit se v Senátu do výboru, který se věnuje veřejné správě, kde jsem tedy působil téměř 10 let. A také, který se věnuje médiím, protože ty zkušenosti nabývám i dál. Poslední 3 roky působím jako mluvčí firmy roku a živnostníka roku a také jako mluvčí města pro biznis, takže mám konkrétní vztahy s těmito oblastmi. Co se týče mých snah v rámci Prahy 9, jsem, řekněme, představitel mladé sociální demokracie nebo nové sociální demokracie, jsem členem 2 roky. V rámci těchto 2 let snažím se na Praze 9 zapojit do aktivit, které jdou proti konání místní radnice, kde má monopol ODS v uvozovkách. Snažím se, aby tato jednovláda tam skončila. Co se týče těchto záležitostí, jsem členem petičního výboru za zachování SK Prosek a aktuálně se angažuji ve věci bourání Jiránkovy vily, které možná jste i v médiích zaznamenali ty informace. Ty informace ze strany působení radnice jsou minimálně velmi rozporuplné. Takže děkuji. Také moc krát děkuji panu Pavlátovi. Je vidět, že tady máme opravdu výborné kandidáty a rád bych navázal tady prostor pro dotazy na Lukášova slova. Pojďte nám teďka těmi svými otázkami pomoct vybrat toho vítězného kandidáta. A ještě, abychom byli úplně fér, poprosím pány Tomáše a Roberta, aby se postavili, abyste si je mohli provídnout ty vestoje, protože nervozita na začátku zapůsobila. Tak, a nyní už prostor pro vaše otázky. Můžete se posadit, pán. Zatímco rozmýšlíte dotazy, tak ještě jedna drobná organizační věc. Jako jsem kontroloval, že procedurální návrh na prodloužení rozpravy byl schválen, takže hlasovat se bude za týden. Zároveň drobné doplnění, v současné chvíli se o nominaci, případně podporu uchází 6 kandidátů. Těch 5, kteří se vám teď představili, a Filip Smoljak, který se bohužel na grilování nedostavil. Všichni, kdo sedí před vámi, už dosáhli podpory pro zařazení do finálního hlasování.
toť strohá data. Nyní můžeme přejít k otázkám. Viděl jsem, že už se hlásil Pavel. Pavel Hajek z Praha 10 mě zajímá, který místní sdružení ve svém oboru navštívil, jestli místní sdružení Pirát nebo zastupitelský kluby. A s kterými byste jednali o podpoře? Vždycky prosím ještě doplnit, jestli otázka směřuje na všechny nebo případně na většinu kandidátů. Vzhledem k pokročilému termínu, tak předpokládám na všechny kandidáty. Kdo má mikrofon, odpovídá první. Tak dobře, co se mě týče, tak poprvé řečeno bylo to velmi hektické, takže setkání s celým týmem Pirátů v rámci Prahy 9 jsem neměl tu možnost, soustředil jsem se na to, abych splnil tu první možnost, to znamená vůbec tady vystoupit a získat tu podporu v rámci té řeči, kterou jsem do toho diskuzního fora vložil a kde si můžete přečíst, čemu se chci věnovat. Tak já jenom krátce, já jsem navštívil místní sdružení na Praze 9 v hospodě u Pecku, což je bezvadný jednací prostor. Naše sdružení se schází v místnosti, které se přezdívá Plyn, a budu rozhodně žádat, aby jsme také humanizovali to naše místo pravidelného setkávání. Já jsem především jednal s celostátním vedením Pirátů a s pražským vedením Pirátů a dlouhodobě mám, myslím, dobré a pracovní vztahy, zejména s Piráty na Praze 1. Jinak ten obor 27 je složitý tím, že tam, kdybyste chtěli navštívit jako všechny organizace, tak jako oběhnete i kafe 7. Budeme dodržovat to stávání. Já jsem to tady komunikoval v místním sdružení Prahy 2, z kterého jsem zešel a kde jsem byl nominován. Jinak jsem nekomunikoval s nikým, protože jsem vlastně se přihlásil na fóru prostřednictvím předsedy a velmi nedávno, vlastně den na zpátek, a dokonce jsem zjistil, že ani nemám ověřenou identitu, takže jsem to schopen zapisovat do toho fora a napsat úvodní řeč kandidátskou, kterou samozřejmě doplním tímto. Přiznám se, že jsem to komunikoval s předsedou Pirátské strany, zeptal jsem se ho na jeho názor a stejně tak se vedoucím mediálního odboru, myslím, nebo jaká je ta funkce s Mikulášem Peníčíkem. Já když to vezmu od začátku, tak my jsme se někdy, myslím, to bylo nějaký přelom listopadu, prosince, sešli napříč jako ty hlavní, co jsme zastupitelé, jednička, pětka, šestka, a sešli jsme se ve Strahovských kolejích nahoře, že jsme si řekli, že to je střed geometrických těch hlavních obvodů. A tam jsme si popovídali o tom, kdo by chtěl, nechtěl kandidovat, proč, co by bylo za problém, za program. Ale zároveň nám bylo jakože v podstatě od vedení Pirátů naznačeno, že pan Hampl je dobrý senátor a že je otázka, jestli jsme schopni nominovat někoho jako silnějšího. My jsme pak na jedničce měli problém, že se nám tam rozpadla koalice, takže bychom měli v podstatě do půlky ledna jako vystarání, že jsme měli trošku jiný starosti než nominovat senátora. Ale v podstatě furt to v nás jako hlodalo, že by si vás vážíme, že je to trošku hanba, že bychom jako neměli vlastního. A teď, když vlastně v pondělí mi přišla výzva z Prahy 6, že jako by mě šestka v rámci jedničky, sedmičky a všech těch ostatních jako vybrala a podpořila, pak já neměl tu sílu jim to odříct. Takže v podstatě jsme to nějak jako probrali, ale že bych já chodil po jednotlivých místních sdruženích na jejich schůze a tam se představoval a říkal, jaký mám program, to ne, ale samozřejmě tady ta koordinace nějaká dobíhala docela intenzivně. Tak, koukám přesně na já jsem to zkusil, takže jsem nechtěl Tomáše teď trápit, ale vzhledem k tomu, že je poměrně pokročilá hodina, tak na odpovědi bude mít každý kandidát minutu. Takže Michal vám bude ukazovat časomíru, to jste nevěděli, takže teď jsem vás tím ještě netýral, tak to bylo informativní, ale teď už je to závazný a budu vám brát slovo, když to nezdílí. Pokud se Lukáš nezeptá konkrétního člověka, pošle mi ten mikrofon vždycky zpátky, ať je to fér. Jo. Tak,
Tamhle vidím dotazy. Máme jednu otázku na Slido, takže než tam dopituje mikrofon. Ne, tady jo, máme, výborně, tak dobrý, tak Slido dáme příště. Já mám tři otázky, teď mám dvě, pak mám ještě, když tak jednou budeš nebudu otázky další. A má to být grilování, tak to bude trochu na tělo. Velice krátká odpověď stačí, nechci nějaký tady dlouhý povídání, já můžu čekat povídavecké, aby to řekl všechno. Dva dotazy, jestli to si dopomohla odpověď. První, jaký plánujete rozpočet kampaně a jaké zdroje máte namyšlené, jaké do toho dostanete, takže finance mě zajímají. Jenom proč, my už jedeme ty ostatní kampaně jedou, takže chceme to vidět, jak vlastně, jak to bude u vás. Kolik bude rozpočet, kde na to vezmu peníze? Druhý dotaz, a to je taky otázka na tělo, já bych, jak jsem tady už pořád mluvil, hledáme fakt vítěze. Piráti by měli mít vítěze. Na kolik procent úspěchu si věříte? Tady chci, aby to všichni slyšeli. Já do toho jdu s tím, na kolik procent budu vítězem. Jestli to je 0 až 100, je to na vás. Děkuju moc a stačí mi to velice krátká odpověď. Kolik peněz, vlastně tři věci. Kolik kde vezmu, to bude pár slov a potom procenta. Díky. Tak, Tomáš má mikrofon, Tomáš začíná. Tak peníze, jestliže budu reprezentovat Piráty, tak předpokládám, že Piráti si o kampaň postarají a tomu dám tu svou fyzickou sílu, ale finančně bych rád do toho nepřispíval nějakýma významnýma částkama. Pokud je to možné, že zatím nebyla žádná řeč, že by jsme do toho měli přispívat nějakýma něčím významnějším. A věřím si, tak když do toho jdu, tak do toho jdu naplný pecky, že jo? Takže jako rád bych postoupil do druhého kola a snažil se bojovat, no. Čas na to je, kampaně ještě nevypukla, myslím, že na to máme čas. Technická, já to zopakuju jednoduše. Kolik bude kampaň stát, to znamená kolik koruna, milion, 5 000, to je jedno, částka kolik bude, kde ty zdroje získáme, jako to je, tady už to asi padlo, a kolik procent. Já fakt chci být slušný a to píšu, takže na kolik 100%, 1%, 2%. Pak je, myslím, že takhle krásně v tebe poznamená. No, já myslím, že by bylo super, kdyby na to se u Pirátu našli nějaký 100 tisíce. Jo, stavně si... Kolik? 300. Fakt na 300. Minimálně. Ale ukážím se při zemi, jo? Prostě myslím si, že za 300 se to dá pokryt a že se dá udělat v rámci podpory z místních družení. Myslím, že se to přetahuje, poprosím to procento a jdeme dál. A no, já... Na kolik procent? Procenta, jo, a, no, tak já 20 bych rád byl v prvním kole, nebo... Ne, procento s jakým uspěješ. Na kolik procent věříš, že to procent na 100, to už jsem říkal, na 100. Další, prosím. Nevím, jestli je to ke chlubení, ale já jsem kandidoval dvakrát do poslanecké sněmovny, jednou na Pražský hrad, teda na Pražský hrad. Ty kampaně jsem si hradil víceméně ze svého, takže částka já si dokážu představit 250 000. Samozřejmě jsem to nekomunikoval s lidmi, s partnery, fundraising jsem žádný nezajišťoval. Počítám to 250 000, po případě ono to vychází z toho, že jsou ceníkové ceny a pak jsou samozřejmě slevy na, já nevím, třeba možnost plakátů a tak. Takže 250 000 a procenta 51% v prvním kole. Můžu chtěla toho takovou částku? 250 000. A kde ty peníze na to vezmeš? Kombinace svých peněz. Kolik? To je velmi ostrý. Dokážu si představit určitě jako minimálně 100 000, že byl schopen dát ze svého. Samozřejmě hledám podporu, budu hledat podporu a zdroje financování rodinu po konzultaci. A procenta 51 v prvním kole. Ne, ještě jednou. Což je jako, jasně, samozřejmě. Pravděpodobností si myslíš, že vyhraješ celý volby. Teď už tu sedím s tím, že bych velmi rád samozřejmě vyhrál, takže 100% šancí tam jdu, ale rád bych to zajistil si v prvním kole, aby se to nechomitilo. Zapomínejte, že ten limit je 1 minuta a ta otázka umožňuje stručnost. Využijte to. Já mám tu nevýhodu proti ostatním, že už jsem jedny volby do Senátu zažil a ty stály něco přes 3 000 000. A to jsem byl jeden z nejlevnějších kandidátů. Mí nejvážnější protikandidáti byli třeba dvojnásobek. Jsou to transparentní účty. Takže a mezi tím se ceny hrubě pohnuly,
třeba takové věci jako plagátovací nějaké plochy a tak v Praze se jako dramaticky pohnuli. No, minutu, pořád. Takže já bych to typoval tak jako něco mezi 1 000 000 a 1 200 000 jako náklady kampaně. Rád bych to poskládal společných partnerů stran, včetně svého nějakého vlastního vstupu. Děkuji občanům České republiky, že mě jako senátora neplatí úplně špatně, takže bych byl schopen do toho něco dát, ale spíš to primárně zatím beru tak, že bych dorovnával schodky. Jo? Tak, jestli to stačí financování. Ještě procento a už přetahuji. A procento úspěšnosti přetahuji už. No, já nechci říct taky, jako stejně všichni ostatní, chci vyhrát. Nejdu do toho jako s tím, že to jako rovnou stahuju kalhoty před Brodem, ale z kandidátu, o kterých zatím vím, tak si myslím, že jakoby vážná protikandidátka bude paní Němcová za ODS, která je prostě miláčkem pražské kavárny, tak to považuji za vážnou protikandidátku. Jinak si myslím, že to bude jako... Já jsem ty volby také absolvoval, absolvoval jsem je loni a na čísla teda nemám dobrou paměť, ale mám pocit, že se to podařilo do 300 tisíc loni, že to nepřevýšilo 300 tisíc. Já jsem měl minimalistickou kampaň, prakticky asi 2 billboardy na celou Prahu a to bylo všechno. Jinak jsem to měl postavit celý na dobrovolnících, na plaktách v okne. A to byl styl, který mě vyhovoval, asi bych si ho přidržel i teď, takže nepředpokládám, že by to nějak jako výrazně překročilo tu loňskou částku, ale já tím číslům moc nerozumím, takže je to jenom můj odhad. No a jinak, pokud jde o tu pravděpodobnost, to já typnout neumím, ale můžu slíbit, že do toho půjdu na 100%, stejně jako loni. Děkuju. Děkuji. Takže já jdu, co se týče peněz, do toho přes transparentní účet. Jsem člověk s rodinnou hypotékou, dávám jako první na transparentní účet 15 000 ze svého. Samozřejmě budu mít podporu sociálních demokratů. Doufám, že se vejdu do 300 000 v rámci celé kampaně. A co se týče té poslední otázky, chci vyhrát, takže 100%. Děkuju všem, fajn, že jste odváží. Jenom připomínám, ten časový limit je 1 minuta. Michal vám ukazuje čas tamhle na svém telefonu. A to bylo poslední kolo, kdy jsem byl hodnej a nebo nevydal jsem slovy. Budu nemilosrdnej a prostě do té minuty se budete muset vejít. Tak, další otázka byl tam Josef, pak byl Alex a pak Jirka. A ještě tam máme taky mezi tímto slajdou, tak to zmezeřím někam mezi vás tři, jo? Tomáš Krajíř, Piráti Praha 1, moje otázky dvě budu směřovat na kandidáty obvodu 27, jo, takže to zabudu. A už tady padla dneska zmínka o Masaryčce, což je pro nás klíčové téma. Já si troufám říct, že to není téma jenom pro Prahu 1, že to je téma pro celou Prahu a řekl bych dokonce. To je tak symbolické místo, je to vlastně gotická Praha, Karla IV., kde se má postavit ta hůza, která tam je navržená tentou. Takže to je téma pro celou republiku, takže je to i téma senátů, podle mě. Chci se zeptat jednak tady těch senátů, jaký na to mají názor, jaký to mají přístup. To je první otázka. A druhá otázka je, jestli by byli ochotní přijít příští týden zastupitelstvo, kde se bude řešit tato záležitost. Víte, že je podaný od Pendy už žádost o územní rozhodnutí, takže jde do druhého. A pokud chceme ještě s tím něco udělat, tak je potřeba na sebe všechny síly. Takže jestli jsou senátoři ochotní přijít na to zastupitelstvo a vystoupit tam v této záležitosti v tomto vodku. Opět 1 minuta, prosím o dodržení časového limitu. Kdo má mikrofon, odpovídá první. Ochota je, pokud se matně vzpomínám, jsem na zahraniční cestě s Evropským výborem, tak jsem se celý jistý, že to půjde. Nicméně prostě názor na to sdílím s významnou částí občanů Prahy 5, prostě ta věc je špatně, no. Jako když se mám jít do 1 minuty. Takže co se proti tomu dá udělat, je potřeba udělat a pokud bylo moc přijít. Tak, děkuju. Další.
Přijdu velmi rád, samozřejmě to zajímá to téma, protože Penta jako taková není doménou jenom Prahy 1, ale je doménou i Prahy 2. My máme stejný problém, a to je zástavba vlastně hlavního nádraží, která se děje podobně stejným způsobem, to znamená po kousku se ukrajuje, mění se územní plán, tak aby jaksi občané úplně nepoznali, že se to zastaví všechno najednou. To znamená, mě samozřejmě ten vývoj zajímá, myslím si, že to je hodně komunální nebo pražské téma v té první fázi. A pak je to otázka toho, jakým způsobem se postaví stát vůči ochraně památek a jakým způsobem udrží ten status chráněného území UNESCO, co ta Praha má dneska. A budu všem možně podporovat to, aby Praha zůstala krásná a stověžatá, nestály zbytečně nadměrné administrativní budovy, které vlastně jistí a neplní účel pro obyvatele Prahy. No, Tomáš? Navážu. Tam je samozřejmě obrovské průsob ta salámová metoda, že oni si opravdu z té jedné šišky salámu, která vede od Štvanice po muzeum, ukrajují tu muzea, tu na Bulhara, tu u Masaryčky, tu na Florenci. A je tam hrozný problém, že hlavní město není schopný prostě udělat na to regulační plán nebo aspoň urbanistickou studii, aby tam byly závazné regulace. A já hned řeknu tu druhou věc. Já teda mám tam tu výhodu v uvozovkách, že jsem zastupitel na jedničce a já jsem tam dal bod jako řádný bod do projednávání právě Masaryčku, že dokud tam nebude prostě udělaná ta regulace, takže se tam má udělat stavební uzávěra a že vlastně je třeba nejdříve říci, co se tam kdy, kde bude dělat, k čemu to bude sloužit, udělat parcelaci a pak teprve stavět. Ale pokud si připadám, že tam za kratší konec provazu, kdyby byla podpora od hlavního města, bylo by to všechno jednodušší. Děkuji. Další dotaz vezmu ze slajdou, tam máme momentálně dva. A první dotaz. Jak byste se zachovali v případě, že byste dle svého přesvědčení měli hlasovat proti pirátskému programu? Zdrželi byste se, pokud byste byli upozorněni dopředu? Což je tedy otázka očividně na všechny kandidáty. Ano. Samozřejmě považuji i svoji budoucí funkci nebo i současnou za týmovou práci a činnost. To znamená samozřejmě v případě, že by bylo a byl zájem a já bych byl osobně proti tomu, tak bych samozřejmě dal přednost myšlence strany a hájil bych programový bod. Ale zatím se mi tak moc neděje, nebo se mi tak nestalo. Díky. No, ano, a nebo bych se neúčastnil hlasování. To jsou jako by dvě varianty, které by staly za nějaký zvážení podle toho, co vychází jakoby účinějíc, ale taky samozřejmě s tím, že to zvážení toho, co přesně, jako, který přesný změní a která niance je proti pirátskému programu, není úplně triviální. Ale jako je, ano, samozřejmě jinak bych tady nebyl pro s žádostí o vaši podporu. Díky. Pokud si vzpomínám ústava, myslím, že říká, že každý ústavodárce hlasuje a rozhoduje podle svého nejlepšího svědomí a to bych udělal, ale pevně věřím, že by v této situaci nenastalo. Aby by to prostoru mezi svědomím a mluví volebního programu. Tak já samozřejmě taky bych potřeboval znát konkrétní případ, o co by se jednalo, to znamená takhle vystřelit, to je velmi těžké, ale samozřejmě jsem tady, takže vidím mezi mým myšlením a tím, co prosazuje pirátská strana, styčné body, takže si myslím, že bych hlasoval tak v souladu s pirátským programem. Dobře, děkuji. Tak to byl první dotaz ze slajdu, další pořadí byl Alex. Ne, Alex byl první. Jirka bude první. A omlouvám se za přejmenování, že jsem se uřekl. Alex Mancer, já jsem tady čtyři a mám dotaz na pana Hampla. Jo, můj dotaz je na pana Hampla. Jedná se, vy jste teď předsedou Senátního evropského výboru. Zároveň jste zmínil, že budete kandidovat také s podporou lidovců. Piráti a zejména Evropská strana lidová a její na české instance se v evropských otázkách občas neshodnou, může se jednat o
určitě digitální agendu, copyright a podobné oblasti. A mě by zajímal váš postek, jak se stavíte k tomu, že vlastně kandidujete podporu těch subjektů, který můžou být názorově odlišný v té oblasti, které se předpokládám hodláte věnovat. No, to je určitě jakoby dobrá otázka, abych se tady trošku odkázal na Davida. Jo. Prostě já ve skutečnosti ve finále je to opravdu, a s tím se ukázím explicitně o vaši podporu, že vás prosím, abyste mě podpořili za předpokladu, že jste ochotní akceptovat to, že jakoby konečným arbitrem je prostě moje uvážení a moje svědomí. Jo. A to samé, co říkám teď vám, tak říkám lidovcům. Jo? A prostě, kdo chce, a já vás o to žádám a prosím, jo? Kdo chce, tak si prostě může dohledat, jako já mám track record po internetu, jako mý politický postoje a mý politický rozhodování. Dá se, jakoby, jako myslím, dobře vydedukovat, co já jsem politicky zač. A prostě, byl bych rád, abyste mi věřili, že prostě jako jsem v tomhle jakoby poctivý člověk, který jakoby myslí dobře. A nenechám se diktovat, jako, tak říkajíc, ani lidovcema a striktně za to ani jakoby pirátama. Jo? Teď jako uznám, že to zní tady jakoby blbě, ale prostě já se snažím, hrozně moc se snažím a považuji to za úplně jako nejdůležitější věc v politice v současné době. Hledat věci, které spojují, kde se dají najít průsečíky, kde se dá domluvit, kde se dají nějaký jako rozumný kompromisy uvařit a tohle to jako chci dělat. Jo. Pokud jde o ty věci, které byste zmínil, které se v podstatě týkají, řekněme, copyrightu a tak, to řeknu jednu větu, tak jsem dal na fórum teď před hodinou nebo kdy poměrně obsáhlou svoji jakoby, reakci, tak odkazuji na ně. Děkuju. Takže vlastně to byla otázka na jediného kandidáta, takže tím pádem na řadě bude Jirka. Děkuji, já jsem Jiří Hoskovec z Hřejiše, z toho času teda pracující na magistrátě pro primátora a musím to vzít taky trochu teda politicky a strategicky. To asi otázka především na naše pirátské kandidáty, ale vlastně potom na vás, na všechny, ale u vás je to vlastně stěžejnější. My v Praze máme kolem 20% a chceme tento výsledek udržet. A byl by průser, kdybychom teďka jako samostatní kandidáti dělali nějaký výrazně horší výsledek. Byl by to špatný vstup do dalších sněmovních voleb, byl by to špatný vstup do komunálních voleb a obhajoby vedení Prahy. Takže ta otázka na vás všechny, ale na vás s akcentem je, jaký procentuální výsledek čekáte v tom prvním kole, především proti tak silným kandidátům, které v tom centru máme. A pokud ten výsledek má být takový, aby nám neudělal ostudu a problém do dalších voleb, tak jak to chcete dosáhnout proti kandidátům, který víte, že naproti vás stojí a nejsou to lehké váhy. Děkuju. Tohle těžká otázka a opět to bude jenom jedna minuta na odpověď. Velmi těžká otázka, spekulativní odpověď. Je těžký tomu jako víc vstříc. Ty kandidáti, proti kandidáti nejsou jasní, nebo nevím o nich, že by byly jasně definovaný, kdo vlastně bude další jako kandidát do těch sněmovních voleb v našem obvodě. Samozřejmě nehodlám pirátům udělat ostudu a výsledek, který by byl uspokojivý, rozhodně je velmi, velmi těžko říct, který je vlastně výsledek pro vás jako snesitelný, v případě, že bych neuspěl, protože zájem je samozřejmě uspět a udělat pro to všechno, co pro to můžu udělat. Myslím si, že mám téma, které je nosné, je to pirátský program, není dostatečně akcentován na dlouhodobě, takže určitě budu dělat kampaně, budu se zviditelňovat víc, než je obvyklé a pevně doufám, že se mi povede se dostat do druhého kola, pokud bych neuspěl v tom prvním kole. Tak, další. No, já mám takovou jednu drobnou výhodu, že v těch oblastech jsem relativně známý, teda mezi těma lidma, co se starají o územní rozvoj, nebo který je to trápí. Takže já si tam i jako v určitých věcech relativně věřím.
mě zaujalo u pana Hampla, že jako si je jistý podporou Prahy sobě. Já vzhledem k tomu, že jsem velmi intenzivně spolupracoval s Pavlem Čižinským na Praze 1, tak doufám, že mi svou podporu dají také minimálně. A prostě mezi lidmi, kteří mají nějaké environmentální vnímání a zároveň jsou, jako já, se pohybují názorově kolem středu, což v Praze je většina lidí, tak já si věřím, že bych se opravdu toho druhého kola dostal a tam se pak už to bude. Děkuju. Další? Lukáš, jak mi chce jednu technickou? Můžu mi teda prosbu, ty říkáš, že bys stál pro podporu pana Čižinského. Jsi schopný to do té volby, jako by teda zlezl táto na forum, jako by jsi podporu budeš mít nebo nebudeš, aby jsme to věděli, kdy to bude hlasovat. Hlasování bude 13. Tak jestli o tom můžu požádat, zvlášť to, která by to až uděláš, ať to víme, to je fér, to všichni víme, jo? Dobrý, tak můžete, jste na řadě. No tak já teda začínám tu sérii těch kandidátů, které jsou čistě jenom pirátské, ale koaliční. Já už jsem to řekl, já si myslím, že jako z těch adeptů, o kterých zatím vím, nebo víceméně vím, tak si myslím, že jako opravdu vážným soupeřem bude paní Němcová v tomhle konkrétním obvodě za ODS. Já si myslím, že je to jakoby osoba osobně docela jakoby dobrá, ale z hlediska toho, jaký partner je součástí, tak já s tím mám jako problém. Jako mašinerí by tam v tom senátu reálně fungovala, já to tam mám před očima každý den. Stan je trochu nepříjemný, ale myslím si, že to dám. Takže já si myslím, že postup do prvního kola já bych považoval za skoro jistý, zejména v situaci, kdybyste vy byli ochotní mě podpořit. Druhý kolo bude těžký, ale zase zejména i například vaši podporou, tak si myslím, že není reálný. Děkuju. Tak já mám na rozdíl od kolegů ze sousedního volebního obvodu, teda ve smyslu, že si vedle mě, tu, teď nevím, jestli výhodu nebo nevýhodu, že já své kandidáty neznám, teda své protikandidáty na tom obvodu 24. Loni jsem stál proti silnému kandidátovi ODS, který byl považován od začátku za favorita, jasného favorita. Sasková kancelář dokonce vyhlásila kurz 1,16, skutečně jak na Barcelonu proti TX a Vero. A letos si myslím, že to bude obdobné, že budu zase stát proti kandidátovi ODS nebo proti jinému. Jako já jako liberální kandidát budu nepochybně stát proti nějakému konzervativnímu kandidátovi. To si myslím, že je téměř jisté. No a nevím, co byla ta druhá část té otázky, jestli si věřím, že postoupím do druhého kola. Spíš kolik je ten reprezentativní výsledek, jaký procenta? No. Myslím si, že toho dosáhnu stejně jako loni, takže se mi to podaří letos. Věřím tomu, že to dobře dopadne. Děkuju. Tak nemyslím si, že důležité je čísla procenta, ale je důležité to, kdo postoupí do toho druhého kola, kdo vyhraje. Myslím si, že ten potenciál mám na Praze 9. Předpokládám, že proti kandidáti budou pravicového a konzervativního smýšlení. Sám jsem smýšlení levicového, zajímají mě problémy širokých vrstev lidí, ať už se týká potíží mladých lidí, ať už se týká životního prostředí a dalších problémů, které by mohly oslovit a doufám, že osloví širokou veřejnost, takže čekám, že proti kandidáti z tohoto pole politického budou, ale věřím, že se dostanou z druhého kola a pokud se nám dělat. Dobře, děkuji, čas vypršel. Přihlašte se mi na dotazy, já budu další se Slido, ať vidím, kolik nás to je. Máme dva dotazy. Takže co máme na Slido? Jak byste hlasovali, kdyby do Senátu doputovaly pirátské návrhy týkající se samopěstování konoví či léčby za pomoci psychedelik? Tak to je opět otázka na všechny kandidáty. Tak je to problematika, s kterou já nemám žádný problém. Zdá se mi, že je to
možná zbytečně napouknutá bublina a z hlediska problémů, které já vidím, to jestli se někdo pěstuje pro soukromé účely marihuanu nebo ne, je opravdu pro mě společensky triviální problém, s kterým opravdu nemám nejmenší potíž ho podpořit. Děkuji. Já s tím v zásadě taky nemám problém. Myslím si, že je absolutní stav, když současná legislativa a její výklad umožňuje beztrestné pěstování konopí, ale už ne jeho sklízení a sušení, to považuji za naprosto absurdní. Takže já bych byl pro, aby pro ten liberální přístup byl doznačný. Se samopěstováním nemám problém. V čem si myslím, že je trochu problém, je současná právní úprava využití, řekněme, konopí pro léčebné účely, to si myslím, že je nazrálý na nějakou, jako na nějaké vylepšení. Ty psychedelika, to se mi zdá trošku jako širší otázka, to by bylo na podrobnější diskuzi, než zvládnu za 36 vteřin. Děkuju. Já bych se začal tím, že bych opravil tady pana kolegu s tím, že říká, že je beztrestné pěstování, ale ne sklízení, ono je bohužel nulová tolerance. Je naprostá prohibice v České republice jakékoliv neoprávněné testování nebo nakládání s konopím bez povolení je protiprávní a postižitelné nezbytně v trestní rovině, ale třeba i v přestupkové rovině. Takže ta situace je velmi tristní, velmi složitá v tom, že vlastně pozvolní lidé jsou vnímáni jako zločinci na základě toho, že se pěstují zpátky těch, ač tohle nelegálního konopí současně pro osobní potřebu. A samozřejmě jakýkoliv návrh od Pirátů ve věci regulace nebo reformy drogové politiky bych zvedl ruku a v případě, že by se zdráhali ve sněmovně, tak bych se snažil podpořit, aby takový zákon přišel co nejdřív. Nakonec už jeden je takhle zaparkovaný v systému poslanecké sněmovny a čeká jenom na projednání o té samopisování pěti rostlin, více informací na regulace konopí CZ, kde jsou to celé připravili. Děkuju, akorát se zastřel do času, takže Tomáš. Já bych se první šel poradit za tebou, protože je to moje kmenový téma a já jako používám mastičku konopnou, jako tam mi funguje, za to jsem rád, ale třeba s těma psychodelikama, já bych byl opatrný a určitě bych se poradil s nějakými odborníky, do jaký míry je to na pohodu a dobrý. A i bych si zase dal na samou pozor, aby to nebyl nějaký komerční jako bullshit, protože léčiva jsou jeden z velkých jako produktů, na kterých se dá hodně zbohatnout. Jo. Takže i v tom bych já byl trošku opatrnější a vždycky bych si snažil nazbírat dostatečné množství informací, abych to měl za pro i proti a měl se přijít. Dobře, děkuji moc. Už se nám nachýlil čas, máme dva přihlášené, Pavla a teď mi to vypadalo. Adama. Už nebudeme potom dál protahovat grilování, takže jestli ještě někdo má otázku a nepřihlásil se, tak teď tu ruku zvedněte, výborně, takže ještě bude jedna a druhá. A tím skončíme, jo? Takže kdo nevyužil příležitost, tak už musí využít pouze nominační vágen a hlavního jednacího vládna na fóru. A dám vám prostor Pavlovi. Já jsem z jednou odpovědí pochopil, že pan Hantl má zajištěnou podporu právě sobě. Takže chci, aby to tady zaznělo, jestli je to pravda, jestli je to jistá podpora. Takže představuje, že teda Praha sobě podpoří dva kandidáty, že dva kandidáty budou mít logo na svém letáčku, je naprosto cestná. Takže chci tu odpověď, jestli je ta podpora jistá. To je asi primárně na mě. No, my máme připravenou koaliční smlouvu, která kromě jiného taky čeká na případný podpis Pirátů. Já si myslím, že pokud jde o podporu Prahy sobě tady mezi námi, tak to trošku závisí na tom, jak dopadne vaše hlasování tady. Jestli podpoříte, kterého z těchto kandidátů vy podpoříte, potom vy nepodpoříte, nejspíš počítám jakoby oba. Jo? Já mám jak s Honzou Čižinským, tak s Pavlem Čižinským jakoby závazně, mnohokrát opakovaně domluvenou podporu. Nemám ji v tuto chvíli ještě podepsanou na papíře. To je asi tak, co k tomu můžu říct. Díky moc. Další byl Adam. Dobrý den, Adam Dede, Prášek. Já bych chtěl dvě otázky, prosím, velmi stručné odpověď. Otázky jsou také velmi stručné. Za prvé,
Senát je nejvyšší politika celostátní, ale senátory jsou volení ve svých obvodech. Cítíte větší odpovědnost ke svým voličům, anebo ke všem občanům České republiky? A za druhé, prosím jednu zcela konkrétní věc, kterou byste z těch 6 let svého mandátu chtěli prosadit, abyste si mohli na konci říct, že jste spokojení. Prosím, zcela konkrétní věc. Děkuji. Já jako zastupitel Prahy 2 mám samozřejmě cítím odpovědnost vůči zastupitelům Prahy 2, teda občanům Prahy 2, kterých je bezmála 50 tisíc. Samozřejmě budu-li žádat o podporu a budu kandidovat v volebním obvodu, budu se zajímat, tak jako se zajímám o problémy občanů Prahy 2, o občanů celého senátního obvodu. Věc, kterou bych chtěl vyřešit, je samozřejmě ta reforma drogové politiky a to v celém tom kontextu a tý šíři, to znamená, nejlépe tak, aby se našla shoda i třeba napříč legislativou celé Evropské unie, protože tam je velká nejednotnost a vidím to jako jeden z takových velmi zásadních problémů a brz právě především na úrovni Evropské unie, kde by stálo za to lobovat a usilovat o to, aby se ta legislativa změnila ve všech jejich dopadech na právě ten každodenní život všech občanů. Děkuji. Já tím, že mám to téma toho územního rozvoje, tak to je samozřejmě celostátní a ten stavební zákon nový tady kodifikace velký celostátní. Ale na těch pražských příkladech a úplně úžasně na té Masaryčce se dá demonstrovat, co to dělá, když se neudělá dostatečně správná územní regulace na danou oblast a ta nám právě v tom dnešním stavebním zákoně chybí, ale chybí i v tom návrhu té rekodifikace. Takže já budu mít velký jako radost, když se podaří mít evropský stavební zákon a ne nějaký, který se podobá spíš Mongolsku nebo prostě Bělorusku. No, díky. K té první otázce. Já si myslím, že obrovská síla Senátu a výhoda, a to je pro český, že ho máme, jedna z věcí pro český, že ho máme, že právě jako osobně v osobách senátorů propojuje tu lokální, regionální politiku, zkušenosti s tou celostátní. A to prostě, toho já si hrozně vážím a chci to prezentovat. Ale současně taky platí, že prostě senátor na začátku svého mandátu skládá senátorský slib předepsaný ústavu a ten prostě jednoznačně deklaruje jako odpovědnost vůči občanům České republiky. A tohle já prostě jako beru vážně, jako bývalý rektor Univerzity Karlovy, jsem jako zvyklý na sliby a přísahy, které prostě nejsou nějak právně vymahatelné, ale přesto je beru vážně. No. Takže to je jako k tomuhle. Pokud jde o to, co bych považoval za úspěch, já... Podle mě úplně nejfundamentálnější politický problémy současnosti České republiky je vztah Evropské unie a klimatický malér, také ho zejména vnímá současná mladá generace. A to jsou dvě věci, které kdybych mohl pomoct, tak fakt si řeknu, že jsem tam nebyl zbytečně. Děkuju. Fialová je mínus. Fialová je mínus. Když už tam běží ten časomír jako nahoru, tak to už se to přetahujete. Já můžu de facto jenom podepsat to, co řekl kolega. Já vlastně jako senátor se taky cítím zodpovědný za celou republiku a všechny občany České republiky. Nicméně je pravda, že ten senátorský mandát vám v roli, já jsem třeba jako na té Praze 9 radní pro územní rozvoj a životní prostředí, a je fakt, že ten senátorský mandát vám jako zesiluje tu pozici toho radního pro ten územní rozvoj a zrovna otázky a problémy územního rozvoje a životního prostředí jsou na té devítce teda strašně důležitý a budou do budoucna naprosto kritický. Takže vlastně musím přiznat a připustit, jsem tomu rád, že vám to ten mandát ty věci řešit zesiluje v tom obvodu. Čím bych byl spokojený já za to senátorské období? Já se hlásím vlastně k potřebě hájit hodnoty vlády práva v téhle zemi a nezávislosti institucí. Cokoliv z toho se povede, tak budu šťastný. Děkuju. Tak senát řeší problémy týkající se celé České republiky, takže z logiky věci
má odpovědnost je nebo bude vůči všem občanům České republiky. Při vší úctě k mým voličům, ale za to ad absurdum samozřejmě, kdyby voliči na Praze 9 něco chtěli proti všem ostatním, tak to samozřejmě není možné takhle zastávat, takže je to prostě čistě logická věc. A co se týče mých priorit, vzhledem k tomu, že mám zkušenosti s veřejnou správou a vím, že například komunikace institucí nebo úřadů v rámci veřejné správy není úplně jednoduchá, chtěl bych se zasadit o to, aby byla ta komunikace otevřenější, a to s vědomím toho, že ani ze strany zevnitř to není úplně jednoduché, takže trošku o tom si dovedu něco udělat představu, jak to ve skutečnosti je. Děkuji pěkně. A ještě byl jeden dotaz. Dva dotazy byly. Jo, tam byl jeden a Ondra byl... Nechci držovat moc, takže dvě otázky pro vás pro všechny. Prosím vás, mě trápí území okruh nerozlišení, ale nejsme na území Prahy, ale jsem i ve střední Čechách. Tak co pro to uděláte všichni, aby to bylo konečně, když je to nebolé téma. Tady pan mě to dobře ví. A tam je třeba aerovrchody, tam je Penta, která to projela v Číně, zase letiště aerovrchody, podle toho se k tomu postavíte. Tady pro Prahu 9 podrobně. A ta druhá otázka, vás srdeční, já jsem průvodce a mě mrzí, že Praha jako město UNESCO, jakože tady provází kdo chce, co chce, bez licence, je tady prostě s prvním tím, že to je bordel, říkám jako historii, takže mě děkuji. Dobře, takže u té druhé teda chápu, jako, že otázka zní na názor, na problematiku, jak vlastně průvodce a bordel. Tak co se týče té první otázky, tak dostavba okruhu je samozřejmě prioritou. To myslím, že asi vidí každý, kdo jezdí autem a potřebuje se dostat, co se týče například z Prahy 9. Já když potřebuji se dostat na D1, tak projíždím v podstatě centrem, místo toho, abych byl na Černý most a dostal se spojkou Kříčanů na D1, takže tady prostě urychlená výstavba je nutností. Severní část okruhu samozřejmě to samé. Co se týče té druhé záležitosti, to je prioritně věcí magistrátu, nikoliv řešení senátu, ale samozřejmě ta přebujelost v Praze je velmi obtížná, ale musíme také žít v realitě toho, že Praha je nejnavštěvovanější město v rámci celé Evropy, takže to není úplně jednoduché. Děkuji. Já ten problém na Praze 9 vnímám jako opravdu hrozně palčí, protože když jsme si spočítali všechny ty developerské projekty, které jsou v běhu a které by se během 10-15 let měly dokončit, tak pokud by se skutečně dokončily, tak se ten počet obyvatel v tomto obvodu strojnásobí. Tam prostě přibude přes 100 000 obyvatel, nové krajské město, jako kdyby mělo spadnout z nebe. A to je neuvěřitelná zátěž pro tu oblast, která prostě na to není připravená, ta infrastruktura tam není, která by mohla tolik obyvatel. A to ještě nepočítám, že teď přibývají další a další žádosti o změnu územního plánu, který by zahustili to území ještě víc. Takže to je naprosto nešťastný a já teda určitě budu dělat všechno pro to, aby se to nějakým způsobem regulovalo, pozastavilo a aby se velký důraz kladl na posílení té infrastruktury. Okruh nebude stačit, musí se prodloužit metro, musí se uvažovat nebo musí se skutečně přidat do toho i kolejová doprava, protože jinak skolabuje to území. A pokud jde o ty průvodcovské služby, tak my jsme v Senátu vlastně schválili novelu, která vlastně ty deštníkové průvodce z té hry by měla vyřadit. Děkuji. Pokud jde o okruh, to je v obvodu 27 jako opravdu hodně pálivý téma. Myslím si, že dodělání okruhu na jednu stranu Praha strašně potřebuje, na druhou stranu trasování skoro přes centrum Suchdola je prostě absurdní.
úplně špatně. Já se v tom dlouhou dobu snažím angažovat, mám docela podporu obyvatel Sudola, který to prostě vnímá jako vážný problém. I z hlediska Středočeského kraje, což je z hlediska jako senátního obvodu nebo Salvojího starosta, ale jako by dávalo smysl, aby ten okruh obhospodařoval trošku i ten Středočeský kraj, usnadňoval vlastně komunikaci s Prahou, která je prostě jeho centrem maloplatný. Pak tomu průvodcovským službám, no to je záležitost samozřejmě trochu širší vůbec jako overturismu v Praze. Tady souhlasím, Senát už tam něco fungoval, ale já bych spíš k tomu řekl jako generický roli senátora. My prostě, já v tomhle to mám nastavený z Prahu 1, nebo zatím jsem měl, doufám, že to aspoň nějaký probě teď bude pokračovat a rád bych, aby to pokračovalo. Prostě tady ta iniciativa a ty nápady a ty potřeby musí vycházet primárně z té komunální úrovně a ten senátor je to od toho, aby to prostě zatlačil, připravil nějaký návrh. Děkuji. A takhle to já řeknu. Já začnu tou druhou otázkou, tedy průvodcovství. Tam si myslím, že to je opravdu věc regulace Prahy, především pokud se to má týkat, pokud se týká území hlavního města Prahy. Ty lidi by měli mít nějaký standard a umět jazyky, znát historii, určitě by měli projít nějakým jako školením, tak aby podávali fundované informace. Je tohle otázka, co v těch jazycích, které jsou nám neznámé, ty lidi ve skutečnosti říkají těm svým hostům, nebo ty, který provádí, takže je to určitě otázka na regulaci ze strany magistrátu spíš, si myslím. Co se týče okruhu, vnímám ten problém, vidím ho, vidím zásadní problém v přemostění Vltavy, kde není úplně zřejmé, kde by to mělo být. No, samozřejmě nikdo nechce, okruh chce každý, že jo, nikdo nechce jezdit krajinu. A je to otázka na odborníky, na slovo vzatí, kteří tomu rozumí, tak jako se Tomáš odkazoval, ty se odkazoval věci, psychedelik na mě, já bych se pravděpodobně odkazoval na něj. A... Co jsi vypršel? Dobře, takže tečka, může to máš. Já začnu taky od těch průvodců. Já teda se přiznám, že v průvodcovství nejsem moc machr. Na druhou stranu vím, že jsou mezi průvodci zvláštní typkové, kteří vykládají blbosti v podstatě těm turistům. A bylo by výborné, kdyby mezi průvodcema, nevím, jestli možná existuje nějaká asociace nebo nějaký spolek, nebo prostě sdružení. Prostě což by bylo samozřejmě super stejně, kdyby vznikla, že by někdo byl certifikovaný průvodce a bylo by to tím pádem nějakým způsobem ošetřený. A ten okruh, ty mý názory na to jsou možná už hodně známý. Já si myslím, že prioritou je okruh mimo Prahu. To je takový, co jako bych rád jako zdůrazňoval. A myslím si, že když změníme perspektivu a zjistíme, že kolem Prahy je spousta satelitů, jako Kladno, Kralupy, Mělník, kterým by to vlastně hodně mohlo pomoct. Takže a Středočeskému kraji, že by to hodně mohlo pomoct, tak my bychom si mohli v klidu v Praze budovat městské třídy a metro a tramvaje a oni jak si budují dálnice ve Středočeském kraji. Děkuju. A poslední otázka tu měl Ondra, už má mikrofon, výborně. Dobrý den, že trochu mám, já jsem tak tří kandidátů, kteří mě jsou teď senátory, kolik by vložili do té kampaně času, ne peněz. Ano, Lukáš se ptal i na to, ale nikdo neodpověděl, takže to nebylo. Času, to znamená kolik měsíců a prostě jste si můžete představit, co to obnáší, že to je víc jak full time, je to od rána, někde na metru, večer, v debatách a tak dále. A včetně toho teda, kdy tohleto jste schopni jako do tohle režimu najet, jo? To není o posledních dvou týdnech. Dobře, tak to je otázka, která jenom připomíná na tři přítomní. No, já už jsem na ty peníze odpovídal, samozřejmě nějaký 10 000 z rodinného rozpočtu bych asi uměl, ale ne 90% té cifry, to bych fakt jako nedal, to bych očekával prostě od Pirátů. A dokážu si představit, že prostě do konce srpna by se připravovaly strategie a všechny věci, co se mají udělat, ale tu horkou kampaň si prostě představuju září, říjen.
prostě nemyslím si, že má cenu dělat velkou kampaň ještě teď před prázdninami, rád bych se soustředil a tam pak se tomu samozřejmě bych se dal. Lukáš, prosím, technickou. Full času, to znamená full time, part time, bez času, bez... Prosím o přesnění, jestli full time, part time, jako kolik času z dne strávit s kampaní. Od teďka do prázdnina, potom po těch prázdninách. A ideálně to rozdělit na období do prázdnin a období po prázdninách. Já bych si dokázal na pohodu představit, že do prázdnin jeden den v týdnu stačí a zároveň budovat nějaký tým a prostě si o tom povídat, co je třeba a co je méně třeba. A prostě od toho září, myslím, že minimálně třeba 3-4 dny v týdnu je třeba se tomu asi věnovat, aby člověk byl vidět a nevím, ale nechám si dát poradit, jako samozřejmě, jako, nikdy jsem nekandidoval na senátu. Ještě jedna technická, nicméně čas už vypršel, jo? Takže jsi se měl 100% čas tomu, nebo jenom 3-4 dny v týdnu? Tak jenom přesně, jestli 100% čas je jenom 4 dny. Říkám 3-4 dny v týdnu jako pracovní, jako plný, že jo? Takže to je v podstatě, jestliže týden má 5 pracovních dnů, tak je to v podstatě 80% času. Dobrý, to já bych tady nerad rozvíjel debatu, takže já to považuji za zodpovězené, když teda mu to máš trošku nevýhodu, že tady byly ještě střetnosti dotazy. Je to záludná otázka, protože mě se samozřejmě promítne okamžitě rodina, dvouletou dceru, promítne se mi do toho podnikání, mám několik firem, které budu muset nějakým způsobem předat v určité chvíli, tak abych mohl se na té kampani věnovat. Chápu, že to bude gradovat v čase, dokážu myslím získat mediální podporu skrze témata, který dělám, pořádám demonstrace za legalizaci, dělám různé jediné kampaně, spolupracuji s mnoha lidmi na tom tématu, takže určitě to bude gradovat a dokážu si představit, že od léta se tomu budu věnovat naplno, protože do toho léta si prostě zařídím ten volný čas, tak abych ho mohl vyvážit mezi kampaní a tím, abych zároveň ekonomicky neskrachoval. Takže od léta full-time a do té doby přípravu, jako řeknu konec léta, to znamená v podstatě začátku toho podzimu si dokážu představit, že to skočí naplno, ale nebudu samozřejmě zahalen. Děkuji. Já bych odpověděl stejně jako kolega. K tomu ale dodávám, že si nemyslím, že je úplně to nejklíčovější ten čas, protože vezměme k tomu taky nějakou efektivitu a taky si nemyslím, že my kandidáti, kteří máme nějaké povinnosti, bychom měli být nějakým způsobem diskvalifikováni. Takže já za sebe říkám, udělám v rámci té kampaně a v rámci těchto možností, co budu moct. Dobře, ještě? Kolik dnů? Tak jako kolega, to znamená stupňovaná kampaň s tím, že před prázdninami a po prázdninách se to věnovat na to. Díky moc. To byl poslední odpovídající a poslední dotaz. Takže tím ukončíme dnešní grilování a děkuji všem kandidátům. Bylo to pro mě určitě zábavné a náročné. Děkuji vám všem, že jste se tak usilovně ptali, bylo to velmi zajímavé. A ještě vás poprosím ještě chvíličku vydržte, protože Lukáš, jakožto člen hlavního výboru, by rád tohle grilování uzavřel ještě s nějakou doplňující informací, takže předávám slovo. Já bych to poděkoval kandidátům, bylo to prostě jako dneska náročný. Já jsem byl trochu ostřejší, ale má to na grilování, to se omlouvám, nebo to musím osobně učit nikomu. A jenom nějaká si schrnu, co tady jsem psal ty poslední věty, hodně těch zdrojů. Já jenom kolegům, aby ty, co ještě v tom nebyl, to uvědomili. Už teďka to jsou 2-3 dny v týdnu a potom to bude fakt full time job. A peklo. Fakt vážně peklo, takže pokud máš 3-4 dny času, tak na rovinu popřemýšlej o to vážně. Jakoby není to možné zrealizovat, jako, protože to je jedna věc. A druhá z hodně těch zdrojů, já nechci, když to je o penězích, už to byly debaty předtím, ale i ty peníze zvažte, jakoby, jako ta kampance opravdu za polovinu názoru, za 10 000 Kč. Dávalo je těžko, tak abyste byli, jak jste říkali, že budete mít 100% všichni, tak jako to je jedna varianta.
A druhá varianta, že budete druhý kolem nějaký procentách, které tady padly. Tak jenom se ještě o tom popřemýšlejte, máte ještě tu jednak, kolik v tom vláknout, a ještě třeba nějak zareagujte, budu moc rád za to. Jo? Takže jenom za mě ještě pak to řešte, není možný bez fotelů to dát, jako jsem se já osobně. Bez minulého období jako senátor, bez větší znalosti na rovinu, tu znalost nemáte tak velkou, jako třeba někdo by tam byl jiný. Jenom díky všem, ještě jednou díky všem vám, že jste dali kandidáty, ještě možná nám možná nějaký dole dotlačí, takže uvidíme během příštího týdne a potom budeme už hlasovat, já doufám, že to dotáhneme. Díky všem. Děkuju. Nezapomeňte, že nominační vlákna na fóru jsou nadále otevřená, můžete usilovně všechny kandidáty grilovat, všichni tam můžou přispívat. Díky grilování byla naše schůze velmi dlouhá, takže tímhle ji ukončuji a všem vám děkuji, že jste tu byli v tak vysokém počtu. Ještě Petr se hlásí. Jenom dotaz, bude ještě nějaký další grilování případně? V případě, že budou další kandidáti, tak vzhledem k tomu, že prošel ten návrh postupu, tak se ho budeme snažit udělat 12. 3. tak, jak bylo návrhu postupu. Za týden těším se s vámi. Ale ještě se o tom pobavíme. Já jsem to nebylo to formulované jako námitka, jako hlas proti. Takže se musíme pobavit, jak to vlastně funguje, jo? Dobře, díky.